Pojďme se společně podívat, jak se vyrábí merch pro Czech Death Fest. Merch je krom samotného zázemí a kapel jedna z nejdůležitějších věcí festivalu. Koupě merče nejenže ukazujete, do které subkultury patříte, ale taky podporujete samotný festival a grafiky, kteří design vytváří. Tím vzniká Czech Death Fest rodina. Když už žijeme v 21. století a lidi se rodí jako muchy, musíme myslet na ekologii. Veškerý merch se tiskne ekologickými barvami, energii získáváme z naší fotovoltaické elektrárny, která se nachází na střeše Merchandise Factory, veškerý odpad se samozřejmě ekologicky likviduje. Přijďte se podívat na Czech Death Fest, jaká je tady nezapomenutelná atmosféra.